Hollywood, Czech Republic, Production, Svinka mořská, direktor Mrkváč and Mlask, kamera, kameraman, datum 25.8.2012, scéna 2, klapka po 36. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás v talk show Letem světem kilometrem metrem s Petrem Svetrem a Řeřichou. A tímto vám i představuji Petra Svetra a Řeřichu. Bohužel Petra Svetra jsme nikdy nemohli sehnat, protože nejspíš nikdo s takovýmhle jménem neexistuje. A tak za něho dneska zaskočí Santa Claus. Takže lidi vás už viděli, můžete jít domů. Jo, a nezapomeňte vrátit jmenovky, šetříme papírem. Takže a dneska začínáme velice smutnou zprávou. Můj kamarád Mrkváč tady s náma teďkom nemůže být, protože je nyní u své těžce nemocné maminky v nemocnici, která se téměř rozpadá a ta maminka téměř umírá. Vypadá takhle. Takže, no, ale teď začneme v naší show. Dneska si budeme povídat o krásném řeckém ostrově Zakynthos, na kterém jsme o prázdninách s Mrkváčem byli. Ukážeme vám i pár fotek. Tady můžete vidět první. Já jsem tady s Mrkváčem v letadle a jsme šťastní. Na druhém mi je docela špatně a tak zvracím, no. Tady na třetím vidíte, že jsem už šťastný, protože se mi ulevilo. Teď už vidíte krásné moře, pláž svatého Nikolase a stejnomenný kostel. Nyní vidíte ohraničené želví hnízdo, které byly téměř po celé pláži. Je to velice pěkné. Teďkom vidíte velikou vlnu a musím se přiznat, že kvůli těmhle velkým vlnám, které tam byly velmi často, jsem se bál chodit do vody. A teďkom vidíte vrak pirátské lodi. Pro zajímavost, ten vrak je ze železa a ne ze dřeva, což je takové neobvyklé. Dále můžeme vidět výhled z krásné skály na krásné moře a můžete tam i spozorovat nějaké pěkné rostliny. Teďkom vidíte malou želvu ve vodě. Když už si povídáme o těch želvách, tak bych vám k ním něco chtěl říct. Tady tohle jsou želví vejce, které jsou velice vzácné a vůbec se nesmí brát. Hele, jedná se zrovna klube, to je moc roztomilé. Takže pokračujeme dál. Tady vidíte želvu na kameni. A tady vidíte želví stopy, jsou docela zajímavé. Můžete tady vidět i želví mládě. A tady vidíte dospělou želvu. A na dalším snímku vidíte opět dospělou želvu. Tady můžete vidět krásnou jeskyni. A tady vidíte mě u největší řecké vlajky na světě. A tahle, myslím, že je to povedenější fotka, tak to jsem zase já u největší řecké vlajky na světě. A tady je můj kamarád Mrkváč u té největší řecké vlajky. A tahle fotka se vůbec nepatří, dejte ji pryč, já nekradu hroznové víno, ne, to si nemyslete.
Tady vidíte opět největší řeckou vlajku světa. A tady vidíte mrkváče a lva. Nenechte se zmýlit, ten lev byl opravdový a já mrkváče zachránil. A nyní vidíte krásnou jeskyni se šmoulí modří. A tady vidíte mrkváče v té úžasné jeskyni. Byla moc pěkná ta jeskyně, jo. A na téhle fotce je květina, která je velice vzácná a roste jich pár na té pláži a nesmí se trhat. Byla moc dobrá. Tady vidíte mě, jak se koupu. Nechci se chlubit, ale jsem fakt hodně dobrý plavec. Tady jsem ve vodě i s mrkváčem. A tady jsem s mrkváčem na kamenném ptákovi. Můžu vám to připomenout scénu z Titaniku. Tak, jestli máte zájem o suvenýr ze Zakynthosu, můžete navštívit náš blog a koupit si ten úžasný náramek. Bohužel mám jenom jeden kus, takže nejrychlejší bere. A na závěr bych vám chtěl říct, sledujte nás dále.